Tohle není možné! Jak se má člověk hrát na takový malým displeju? Ty vole, proč by někdo musel brát moji bednu? Ale se na to můžu prát, ty vole. Tohle to je nějaký dům, jo? Však já ani nevidím, že je nepřijatel, to už horší být nemůže. K nervy mám, že hovorím slovensky z toho. No. Hej, kež bych už měl ten nový komp. Někdo klepe. Čau, Peťo, já jsem si přál počítač novej. A my to mi dávno víme. Jedeme už od Vánoc, ale ta cesta do Brna, víš? Je hrozná, je to hrozná. A máme pro tebe taky ještě židle a stůl. No p***le, co? Židle a stůl, Peťo! A já bych se rozhodl, pane! Co to, Janko? Já bych si vzal tu židlu, ale... Ale čeku, no, to je... To není tak takový, komu to je. Hal, přejte si se. To je kus Tom Bills. Vem si židlí. Vem si říkačku, prosím. Já mám žvejko. Vem si nějakou silnější. Ale jeden jsem týden už, takže mi smrtí. Ježiš, pojď. Ty máš oči, jak ty, co staví ty kompy. Zase sebou je Honzíka, protože ve dvou se to líp staví, že jo? Už to postavil? Ano, už to postavil po cestě, ale teď vlastně ukážem, jak jedna, s tím zacházet. Jedna nula, nula. Co to meleš, to meleš? V binární soustavě to znamená, že jsi až v pátý řadě za náma. Proč? Protože my jsme auty. Pojďte dovnitř, kruci, ty vole. Co jste si dali? Židli, dej, podnes tu židli ke košům. Kompadem stavět. Ty jsi mě tady zapomněl. Nezapomněl. Co čumíš? Na tohle je úplně jiný video. Co, řekni něco. Jeden vesmír je tak štědrý, já si postesknu, že dám počítač. A nějaký dva dementi mi ho dneska donesou. Já jdu pro nůž a jdu to otevřít. Hele, než mě strapníš jako minule. Musíme spočítat ten výkon, jestli to tady nevyhoří. Co to je, do prdele? To mi, co to máte? Kacíř, vole! Co to je, lve? Lve? Svíčku? Jaký normální gamer si pořídí svíčku? Úplně retard asi, ne? Ne? To jsme? To jsme, tady jsme ve studiu na ASMR. A proč to nemá RG bez světla? To musíš být smutný žrejv. To tak to mě nasal, nevím. Pojď si dojď, mám ten nůž, možná to... Čekáš tím nožem, nešej na to vůbec. Děláš, bro. Co se to tady precizně. Co se to tady stalo? Jo, co to sakra je? Co ty světla? To si nevšímejte, já to pronajímám, to není můj. Komu to pronajímáš, nějakým Twitch streamerkám? No, můj přítelky. Tady se nedá, podívej osvětlení, prostě ta přítra. Já myslel, že jsi pořádnej nerd, ale tady není nic nerdskýho. Já nejsem takový nerd. To se musí precizně, klíčema. Ty jsi blázen, to nemůžeš jen tak roztrhnout. No, ten bajonet na Kalašnikov. No, tak to je hezký, ano. Ale teď máš hrát s tím. Polož to, vem si Siri. Musíme spočítat ten výkonný početní, protože tady s tím se roztáčí v SG1 brána. Nevím, jestli v Brně jste na to připravený. V Brně nevědí, co je SG1. Aha, mám zakťák, tak kdybychom to vyhodili, tak to zase hodíme. Já bych to chtěl třikrát, tak to tady vyhodíme do policie a jdeme do prdele. Hele, podle mě mu nastřelili vlasy tam, kde byl ty jalk. Jo, to nastřelili. Vyborci, co to melete, pojďme vybalit ten kompl, ne? Hele, tohle miluji, když nám takovýhle. Ne nerdi, kecaj do řemesla. To je fejkovej nerd ke všemu. To je deepfake. Deepfake nerd. 0-1. Ale tak. A už jsme to dovezli. Třeba ho konvertujem. Předěláme jako ho. Předěláme Tom Cruise Scientolog, tak mi ho konvertujem na kompát. Dobře. Já to jdu spočítat, zatím jestli to zvládne. Jo, dej mi ten nůž, to je nebezpečná věc. Běž to počítat. Tady se posaď, tohle to nebudeš potřebovat. Teď poslouchej dobře, nic se nesmí pokazit. Jde mu to ukázat, dělej. Počítáme to. Co se děje? Ha! A teď se musíš fakt soustředit. To není jako když jdeš v lednu poprvé do fitka, podívej se, jak si dopad. Vykriplenej. Tak se soustřeď. Jo, to je se kripl.
To je vzorec na kadahu, protože tady jsou na kadahový obvody. K tomu. Je to tak? Na kadah. Takže to je vzorec na kadahu. Počkej, to je pečenio. Že to nemá tu fábku, Pavlis, tady to je dáčina, to má úplně obvody. A jaký má model? Logan. Logan. Ale počkej, Logan, ten byl z pořádného materiálu udělaný. Jo, tak to má na adamantiový obvody tady. No, jak ty drápy obvodňácký. Já jsem byl u obvodňáka a on se tak už tam nelezu, že mi nic není. Že ti asi rozepli dráty. Jo. že mám jít na kadant. Na kadant, ale musíš odečítat X-mena Janka. Počkej, co to děláme? To jsou X-meni. On má dáči. No počkej, musíme to odpočítat od fábek a zjistíme, kolik má vůbec v tom výkon. Ne, on dáči a nemá žádný výkon, ale jakoby dokáže to trošku rozjet. Takže odečteme dáči, ale přičteme výkon za kňaktylu a tím nahodíme celý vchod. Kolik výstřelů? Dva. Tři. Ne, na třetí krát tři. Plus jeden. Ne. Krát ne, to se vychází. Dva plus jedna, ale to je krát tři, takhle, jako na třetí, ne, že to je. Ne. Nedej za mě debil, nevím, co říkám, takže výsledek je... To vybouchne. 3070 by tam měla být. 3070, ale když odečteš dvě otočení země kolem slunce, tak co? Tak jsme... V Brně, ano, Brno, ne. Rovná se. Já jsem teď matený v těch výpočtu, protože máš jiný barvy. Počkej, to nevychází, Bčko. To je přece jednoduchý jak facka. T-I, takže Nvidia GeForce Titan by se měli mít. Počkej, nepočítali jsme, ale je v kolik mám v zásuvkách. Takže podle výpočtu na kadahových adamanty, na kadantových těch kabelů by... No, takže všechna elektřina v Brně by ten komp měl rozvět na jednu hodinu v kuse, než to tady schoří do hajzla. A ty tam vůbec nenapočítal ty ramy. 16 giga RAM. Hej, já tam mám 3070, já jsem čekal, že donesete nějakou jebku jenom. Tyko! To je bomba. Vlastně tady děláme! Tyko! Naposled jsem to počítal, než jsem vyjel do Brna, to už je kurva dávno! Klidu. 16 giga ramek. A ještě se zapomněli na prcák 12. generace. Intel PC 12. generace, když to vynásobíme 5 jankovskama, tak tam vyjde 35 minut, než to tady vyhoří na popel Brno. 35 minut můžeš dát na tom kompu, doporučoval bych se odstěhovat někam prostě kamkoliv. A prosím tě, vem si tu žehkačku, protože se rozpouští i ta tabuna, ti smrdí z hůle. To je jedno, stejně to tady lehne popelem, až tam zapnem nějakýho důma. Borci, kdyby si napojil parní generátor na kamna a normálně přijazval lidský dřevo, tak to utáhnu, ne? Říkám, ty drž mě, rozhodně tu židli! Janko, musíš to pochopit, to není jak ty vole. Zavři mu už hubu! To není jak Matrix 4, ty jsi vysadil, nemáš testák, a může se to posrat prostě, vidíš, co udělala Anna Vachovská. Nemá víc, jak tě stěžťák na toho nemá. Ale ne jako ty, že to bude chvilku měkký a pak to pojede zase na novo. To musí je od začátku na tvrdo hned. Takže teď pojedeme na tvrdo, je ti to jasný. Se musím trošku uklidnit a vidět nějaký součástky. Jo, jdem se podívat do té bedny, ona by měla být skleněná a hezky svítit, protože to všichni nerdi chtějí, aby něco svítilo. No, takže to ještě rozbalíme, tak jak jsem říkal před 10 minutama, ne? No, ale... No, že to říkám už 10 minut, borci, ne? Takže tady je klíč. Já mám nůž, na co ty děláš, co klíč. To je bezpečný, tady se s tím neřízneš, víš? Peťo, stop! Co je? Hej, někdo zase klepe, počkejte, já jdu otevřít, vydržte. Promiň, já ti prostě mám rád, jak to voní. Vole, kdo to zase spravuje? Se na to můžu. Můžeš čo, láska? Ahoj, láska, no, já vím, že jsem to včera prehnala, ale pojďme se udobrit. Hej, ale nemohla bys kudit někdy, no kdy jsou úplně nehodný. Janko! Ty, já si sradu, ty jsi teď objednal holku? Jak objednal? Zastavíme kompa, poslouchej. Holky jsou jenom na
chvíli, ale videohry jsou na celý život. Jdeme, jdeme, běž, 1-0-2. Vane, vane, 1. To čo bolo? Jano! Ty debil, ja som sa cez celé mesto za teba jebala šaninou. Za to sama si to počula. Hry sú život. Ono můj první custom počítač, tady Janko. A myslíš, že bychom ti dovezli nějaký shit? No jak obával jsem se toho. Co je to tady za p***ču? Hanzi, to je přesně... Ale jaký mečer, tak... Mistrovský České republiky, ale my jsme mistři finál. Světa. Ale ty jsi soutěžil ale... ještě v době, kdy se to dávalo za účast. Ty jsi mistr světa v tom, co nikoho nezajímá dneska. Buď jsi mistr světa ve Fortnite nebo v LOLku, tak co jako? A ty jsi mistr čeho v čem? Já jsem kouč, já nemusím být mistr. Z okapu jeho se rozkládají cigára z těch 4 patrn, rozkládají se na nakadách. Co to s tím má společního? Jde mi na drž... Takže, sunet tu p***čovi p***rati, jsem v nula, jsem v top 0,01% ve Warzone. To je lepší, než co, v čem seš ty, mistr světa. Znám typka, co je lepší. Ale to je typka, protože tě pohleduje. Tady seš alfa, ale jak to zapneš, budeš už vždycky jenom delta. Já jsem sigma. A potřebujeme vybrat ten sáček. Sigma neřekne o sobě, že sigma. Sigma si namlouváš, že sigma. Sigma. Když to alfa, která je sigma, tak potom se to říkají ostatní. Až budeš stavět pořádný ploty, tak budeš... Ale sigma je jedno, co si oni myslí ostatní. Abychom to ukončili, až budeš na MCR, tak něco povídej, chlapečko. Já ty kdy budeš na MCR, ty máš tady ČSSR, to už je trošku jako... Já stavím ty kompy dlouho. Pačka. Už děda mě to učil. Tady Pentium 01, když měli. Jo, to byly ještě ty štítný pásky, ne? Hele, tak děda stavil kompy v Černobylu. Hej, tady není grafická karta. Kde je? Co jste to dovezli? Já jsem ji schoval, to není jen tak. Kam jsi to schoval? Tohle není basa, nemůžeš si všechno strkat do prdele. To je jak archa úmluvy, to nemůžeš jen tak víc takhle v kompu. To se musí schovat. A dej pusu. Polipí. Vem si kabely, ať do prdele, a připoj to, to je tvůj rituál při, jak se to řekne? Při přijímání. Přijímací rituál, musíš si vdát tu grafiku do kompa. To je předehra. Jinak si to odvezem a ty dostaneš hovno. Co jí máte? Hlavně Janko, pozor, to musíš používat rukavičky. Tohle to je grafika 3070. Je připraven. Ale oni prostě nejsou, pochop to. Tohle to skoro neseženeš. Víš, proč Ford přestal vyrábět sedačky, které se ohřívají? Protože chybí tohle. A tohle dozahřívalo sedačky. Co ti chceš říct, že to zahřívá se? Jo, jasně. Ne! Ve Fordech sedačky to zahřívá, tady ta grafika, dej to tam. Hodnej, že máš rukavičky. Tak jen to tam zasuň, Janko, to umíš. Tak je to hotový. Ale kámo, ten komp je fakt dělo, mě to úplně kroutí prsty. Chápu, proč takhle vypadáš? No, až to kroutí už hubou. Ale až tam dáš tuhle sračku, tak ti to narovná ty prsty zpátky. Dej tam to mrdečer. Tak, myslím, že je čas to nahodit, ne? Jo, to si myslím taky. Mám tady kabely, ale nechceš radši obejít sousedy? Ať že dneska budou bez elektřiny asi. Protože není čas na testy, musíme to nahodit hned na tvrdo. Nejdem na tvrdo prostě, když tak pořešíme následky. Ne, ty pořešíš následky. Já tady bydlím, no. Šuramente, kdo by podle tebe řešil ty následky? Ty se budeš na mě oblouvat sosedům, ne? Brno nemá následky. Podívej na tu kuletní kabeláž, pane. Musíme to zapojit, jo? Vem to tam, máš rukavice. Tohle to dej do konektoru zadního. Fakt. Víš, jak se to dělá? Já jsem myslel, že dám do USBčka. Janko, je to tady. Už jsme tak blízko. Prej je to dobrý jako první milování. Co? Já jsem to slyšel někde. Jo. No. Co
to děláš? Proč jsi tak sere, Ježiš? To je dramatický trošku. Zapni tam. Ježiš, to svítí všechno. RB, RGB barvy. Cmyk je lepší, ale RGBčko mám taky rád. Hele, já mám se jít podívat na ty sousedy. Hele, běž se kouknout na ulici. Já tam slyším nějaký rechot. Jestli tam nehoří, prostě, jestli je světlo. Hele, ne. Pokoje. Pojď, jak se ti to líbí? Jak se ti líbí barvičky? Krásné barvičky. Peťo! Peťo! Co je? Jsou tam nějaký vidláci z Vídleno? Tak to jsou normálně, to jsou brňáci. Jo, sorry. To je Brno, prosím tě. Hezký, co? Ale trošku mě mrzí, že si tu kartu nevidím. Ten nápis. Já si tu kartu taky nevidím, ale víš co, je to pořádná mašina. Jo, to... Takže, hele, co tohle dělá? Nemění to barvy? Mění, kámo, no. Mění. Zepředu, podívej se. Počkej, to chci, to si děláš prdel, tohle? Jo. Jo. To je ono. To je kámo, že ti sekne komplet, ty ho chceš restartovat a furt jenom takhle měníš ty barvy. Ne. To úplně musí být červená. Ne, přísám, že to je hustý, počkej, dej tam tu červenou. To je fakt dobrý. Hanzi, dej tam tu červenou, snažím prosím se, tě. Ale... Jo. Kámo, ne, proč tam ne? Tak to je strašně moc těch režimů, jak se to se podle mě můžeš i nastavit, hele. Podle mě si to musíš moc i na tohle si můžeš nastavit ještě podle sebe. Červený, hele. Nevím jak, ale jde to určitě. Když až budeš hrát celou noc, abys měl dobrý cirkadiál. To je fakt dobrý. No to si fakt zachrání cirkadiál. Janko, hoď tam Steam, stá nějaký pásky a my ti pak vysvětlíme, o co jde, vole, co v tom kompu je, protože tvůj mozek ještě nepochopil nakazatelový součástky. Přivez ho! On stahuje s tým, ale hry. Dobrý, dáš tam aspoň něco. Můžeme stahovat s tým, ne? On teď nemáme čas. Ale Cyberpunk si stáhnul. No dál jsem stahovat. Ale ten je na Steamu, ne? Ale on nemá s tým. Hej. Teď budeš tady soustřice. 3070 Ti. To je tak dobrá grafika, jsem se to... Hlavní vymoženosti, plusy, jak se to řekne to slovo? Ne, ne, ne. Ne, vymoženosti. Výhody. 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 Ne. Prostě to, co to umí. Přednosti. Přednosti. Já mám rád velký přednosti. Já mám taky velkou přednost. Chceš vidět? Teď poslouchej. Takže Nvidia... Toho předchází dokonce. Nvidia RTX. Dobře. Nvidia. Nvidia RTX. Co je to? Real Time Xavier. RTX znamená Ray Tracing, poslouchej. Takže, díky. Nvidia, teď můžeš mít ve hrách ray tracing, takže máš lepší vykreslení stínů, odrazů, reální odrazy a ambient occlusion. Už nebudeš muset hrát 2D hry, ale i 3D hry teďko. Světla, stíny, odlesky, postereš se z nich. I když to vezme 50% výkonu, tak je to hezký. Ale s tím výkonem ti pomůže DLSS. To SS jsem tak zdůraznil, ale nechtěl jsem to. DLSko. Ti upscaluje obraz do lepšího rozlišení. Chápeš? Ne. Takže když sepneš DLSko, tak ti ty snímky pojedu zase krásně. Spoustu her to má v tom, jak se to řekne, spoustu her to povoluje tady to. Ne! Co je to za lidi tohle? Tak to díky RTX grafikám můžeš mít rychlejší reflexy ve hrách. Ne, latenci. Snižuje to latenci. Máš tam latenci a latenci, ještě tam nějaký boost. Nevím teď to nastavení, protože to je... Máš to celkem dlouho latenci. Ale... Prostě to je dobrá věc, já si nemůžu pamatovat všechno. Pšš, Janko, pšš. Ukážem si to názorně. Nebraň pojď, se tomu. Pojď. Pojď, dávej. Prostě slow latenci. Třeba na tom líp, takže podívej, zkus mě chytit, jo, teď mám jako zapouhý, takže zkus mě chytit, já projdu kolem tebe. Pojď na mě, pojď. Pojď mě chytit, ne. Ha, nemám jí zapouhý, ha, já jsem si prdel. Tak, kurva to bylo. Tak, ale teď jí mám zapouhý. Teď jí mám zapouhý. Kamo, Denča, Denča. Já, kurva, ne. Oh. Dobrý, tak jo, už dám ty low, tak to prostě chyba Matrixu, dám low latency. Chyba Matrixu jak 4, low latency, teda reflex je teď on. A tady nevidíš co. Nechyť mě, já se nechal, že jsem chtěl. Já kurva, to bolí. Hele, dám si GG booster.
To pokud uvidíš slova, reflex. Že jo, pojď mi ho namíchat, ty to umíš dobře. Namíchej to. Pojď mi ho namíchat, ty! Zde tu stojíš jenom jak debil. A dám si enemy z bot. Tundra, jedině tundra dneska. Tundra? Tak, ještě má enemy z bot, vidíte? Odborníček, odborníček pro odborníky, prostě pro gamery, takže asi teď dáma uvidí reflexy. Proč jsem si to nesl s vodou? Tak jsem nebyl. Tak, teď jsem nabustěný Nvidia Boost, GD Booster, na ten si low reflexy, tak se teď konám, pojď. Tak se ukám. Funguje to. RTX. On. Always on. Always on. Nechceš na půjčák teda, jo? Ne, ty vložu. Teles. Borci, ale už to všechno chápu, pojď možná ty hry, ne? Teles quality performance. Co, proč tady děláš svůj performance? Ještě jsme nevybalili monitor, tak poslouchej. Ale víš, že máš rám mulťáky. Já mám monitory. Reflexy, low latency boost, Nvidia. Všechno zapneš. Dříve jsou za půl hodiny ten monitor, tak poslouchej. Teď kamarád nebudeš. Není monitor. Monitor, nepotřebaš monitor. Janko, potřebuješ v týhletý mašině i pořádnej herní monitor. Takže tu máme ViewSonic tady, Elite, IPS panel, jedna milisekunda, jak se to jmenuje? Co si na to umí? Delay, jedna milisekunda, takže to bude tak rychlý, že se posereš, tam to otevří, dáč řeknu víc. On jako naturál to nerozezná. On je naturálek, to nevadí, to je dobře, to jsme všichni nerdi. Janko, vem si to, jdeme opatrně, víš, že s tím neumí. Kámo, to je to... jak ta rakev z Duma, jako Dumgaj. Hlavně chlapečku, má to G-Sync. Má to G-Sync, takže si to bude rozumět s naší kamarádkou 3070. G-Sync, furt slyším nějaký G-bot, ale nevím kde je, ale vím, že tady je G-Sync, takže to stačí. Tak chlapečku, tady ten monitor má doma Hans ViewSonic Elite, to je pořádný monitor pro hráče. Hlavně, když budeš chtít hrát pana Tetrise, ty jsi mi to zadal nahoru, neser mě. Podívej, takhle jsem chtěl udělat tady ze spoda rolu a hele. Můžeš hrát Tetris a nemusíš přimhořovat oči. To je pořádný. A víš co? Nejlepší, že ty kostky fakt uvidíš dobře, protože to má rozlišení 2560x1445. 27 palců, IPS panel, 1 milisekunda odezva, takže s tou reflex low latency to půjdeš bomby, když to nebudeš umět. Má to G-Sync, máš to prostě všechno tak dobře propojený s tím kompem. Máš to líp vyřešený tu herní sestavu jak svůj život, i můj docela. Počkej, kámo. Zasloužil. Ale a hlavně, jsi... abych nezapomněl, ten monitor má 165 Hz. To prostě víc lidí, ty jak v celých Babovřeskách, ne, chápeš to? Ne, ten komp... A ten komp. Čím si to zasloužil vůbec? Myslím, to sem no protože oči jsou to jediné, co má zdraví na sobě, tak je potřeba to chránit. Kéž bych tam na tom byl taky. Počkej, ale když je to takhle rychlý a takhle synchronizovaný, tak v tom případě, když mě někdo zastřelí, tak si za to může jenom sám, co? No nevím, můžeš no. Se na lagy. No jako dobře, brněnský internet, tak nějaký ale. Problém, ale komp za to nemůže. Ten už ti sehnat nemůže. Vždycky za to může člověk a ne ten počítač. No teďka jo, předtím úplně nevím. Jenomže předtím se mohl vymlouvat. Teďkom už jediný problém, který je mezi křeslem a monitorem. No, spíš židli než křeslem. No, spíš pod stolem. No, tak dej tam stahovat nějaký hry, ty vole, když už máš monitor. Jde tam stáhnout toho Duma. Pojď, ze záběru, ať může hezky natočit, jak stahuje hry. No. Jdeme. Tam je se zatím nějaký dortík. Já jdu točit kličkou, ty vole, aby to stáh, aby jsem tady nemusel být do zítra, vole. To je brněnský internet, víš. Rozpal to tam, co máš hry? Hele, Eternal už je stažený. Eternal? Jo, Eternal. Doom. OK, tak mluv pořádně. Už se to stáhlo? Co třeba Cyberpunk? Co tam děláš to? Já točím kličku, aby se to stahovalo. No. Jsme v Brně. Tak kde tlačíš kličku na elektřinu? Proč máš to ruku v trenkách?
No to tak já nechci pustit, ne? Okej, Janko, já vím, že to ještě máte ten vytáčecí FUP, že máte omezený internetu, takže přijeď pak do Liberce, stáhneme ti Cyberpunk. Tam už máme neomezený internet, ale dáme teď aspoň ten Doom. No, pouštím Dooma, jsem na to. Kámo, to má třeba 500 frameů za vteřinu. Kámo, nevím kolik to má frameů, ale nepotřebuješ to vědět s takovýmhle kompem, prostě víš, že to má hodně. Jak pokřupla ta ruka. Ty vole, Danko, jedeš dobře, to ten G-Sync, co? Je to bomby, kámo, ty úplně plynulý. No ty vole, ještě aby nebylo. Ty krémový jak máslo. Ty vole, máš ideální gaming sestavu prostě. Nic extra připáleného drahýho, ale tak prostě to, co ten gamer si koupí, když chce být spokojený. Miluju to, proč jsme ti to vůbec dovezli? Protože ty už máš, vole, já jsem potřeba taky. Já mám ale za svý peníze. To je se nezaslouží nebo co? Hej kámo, takhle plynulýho Dooma jsem ještě nehrál. No kámo, tak víš co, DLSko, komp pod halu, s tímhle kompem. Kámo, využiješ těch 165 Hz. Kámo, hal ty komply fakt umí. Hal ty komply fakt umí. Hele, jako ten Cyberpunk, to je jako D1. Jo, rekonstrukce už skončila, ale furt je to plný bugu. Jo, takže můžeš to hrát, ale budeš přitom vypadat jako plný. Hele, já jsem to dohrál. Taky se na sebe podívej. Má pravdu. A ti neprasne cévka? Hele, nějaký trzí na mě, jedem už odsaď domů. Kompa má co víc ti přát. Kámo, proč se mu seká to Diablo? To je Doom a neseká se, vole. Tenhle ten, vole. Tady, tak toč. Tady se nepřijímají data, tady se jenom vysílají data. Toč kličko. Tady. Toč kličko, to jde pořádně. Toč kličko, proč tam mačkáš, to je to. On vypadá to stejně jak ty. Jo, on má velkou kličku. Ukaž? Já točil na druhou. Ale ono to fachalo chvilku dobře. Hele, a kde teda se dá najít takováhle sestavička? Na internetu. A jako přesně? HAL3000.cz. Takže tam budou a koupí si bednu tady, Janko? No, tohle to je tvůj custom build, což kluci taky dělají custom buildy, ale tady ta upravená verze, kterou najdou v popisku. Takže můžou lidi si koupit něco hodně můžou podobného? Můžou si koupit tohle to samý jenom s 360. My tam máme 360. Protože tě máme rádi. Ale už jste mi to donesli, už jsme to rozfachali, takže já už vás nepotřebuju a můžete už konečně fajit. Či já si můžu zahrát. Tohle je speciální kejsa, to je jako speciální myšička. Já mám tady speciální dveře. To se poskládalo ze všech srmaček, co zbyly. Můžete jde speciálně jít rovně a můžete jít do prdele. Já mám reflexí. Pať, pať, pať! Konečně, už jsem si fakt bál, že nevypadnou. Už mám takový nervy na nich, takový hovna. Každopádně... Já jsem to nechal piti. Ale hned, já tě vidím. Já jsem tady nechal zapnout počítač. Každopádně jim děkuji, že mi teda dovedli bednu a chci hlavně poděkovat Halu 3000 za tuhletou krásnou sestavičku, s kterou si určitě prožiju ještě hrozně moc zábavy. Pokud byste chtěli něco podobného, můžete na Hal 3000 a koupit si víceméně to samé, co mám já. Takže Lukáši, tobě speciálně díky za všechny ty nervy, co jsi s tím měl. Já se vyčuši, jak to krásně roztočilo. A já jdu konečně pařit. Všechno je vyřešený, nic jsem nezapomněl, že jo, všechno je hotový. No, píši! To asi nebude tím komplem, ty vole, zase jsem zdechl, já si myslel, že ten switch, ale tady mnou, jsou úplně levej, ty vole, úplně k povnu, můžu mít nakladnou mašinu a stejně zdechnu. Čo mě tady, asi vyhodí z toho Brna, ty vole, já můžu jít zpátky na Slovensko do lesa, to prostě nemá smysl, nemá to smysl, no píši! Já nebyl moc těčnej za to všechno, co jsme mu dali. Takový drahý komp, monitor, stůl, židli, co ještě bych chtěl, ty vole? Brňáci zatracený, už jsem nejedu nikdy. No konečně, už jste dohrali. Dohrali? On teď začal. No nevím, co tu chceš dělat, ale my jdem do prdele. Jano!